Ahoj děti. Podíváme se na stranu 41, cvičení 1. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Jirka si v lyžařském středisku koupil permanentku na vlek, na které bylo 95 bodů. Před každým nástupem na vlek se mu u turniketu odečetlo 7 bodů. Tak. Tohle je zadání, z toho bych si mohl udělat krátký zápis. Čili koupil si permanentku, na které bylo 95 bodů. Permanentka to je taková karta s předplacenými jízdami, takže permanentka 95 bodů. Tak, to je důležité. Z první věty vypsáno. Před každým nástupem na vlek se mu u tu odečetlo sedm bodů. Čili každý nástup navlek. to je vlastně jedna jízda. Jedna jízda. Tak, jízda sedm bodů. Tak, potrhneme. Krásně přiskočilo pravítko. A jdeme na cvičení A. Nakolik jíst Jirkovi vystačila permanentka a kolik bodů mu zbylo? Tak to zjistím. No, kolikrát se mě ta jedna jízda vejde do té permanentky, čili kolikrát se mě sedm vejde do 95, tak to já zjistím dělením. 95 děleno 7 a využijí písemného dělení jednociferným dělitelem. Dělenec Trhnu první, nebo zatrhnu první číslo, porovnám, je větší než dělitel, takže mohu pok, počítat. 9 děleno 7 rovná se 1, zbytek 2, ale já to zjistím násobením odzadu. 1 x 7 rovná se 7 a kolik chybí? Do 9 2, pěkně dvojku do sloupečku pod a sepíšeme další číslo. Dělence 25 děleno 7, nejbližší nižší 21, takže to je 3. A hned násobím 3x7 21. A kolik chybí do 25 4? Takže to by asi znamenalo, že jíst mohl uskutečnit 13 a ještě mu čtyři body zbyly, ale já se přesvědčím zkouškou správnosti, čili 13 krát 7 ho pravítko. 7x3, 21, jedničku napíšeme, dvojku přičteme později, 7x1, 7 a teď je to později a 2 rovná se 9, 91, ale pozor, máme tady zbytek 4, takže 91 plus 4, no to jsem nemusel psát pod sebe. To, Ježíš Maria, 5, 9, 95, ale pro jistotu to nevadí. 95, 95, tady bych se neměl vůbec v žádném případě splést. Jo, 13 jíst a zbyly mu 4 body. Tak dívám se na B. Nakolik jízd by Jirkovi vystačila permanentka, kdyby každá jízda byla za 8 bodů, kolik bodů by mu zbylo? No tak to je vlastně podobné, akorát se dělí 7. Takže tuška papír, vypočítejte, přerušte si video a když už budete v tom přerušení, dodělejte i to C. Tak, jděte počítat. poctivě jste vypočítali. Tak dobře. Takže jak je to P, 95 děleno 8. Čili 11 jíst a 7 bodů mu zbylo. No a C bylo, Jirka projezdil pouze 49 bodů a ostatní body si nechal na další dny. Nakolik jíst Jirkovi zbyly body, tak to jste vypočítali tak, že jste od 95 odečetli ty, co projezdil, zbylo vám 46 a to jste dělili, takže Jirkovi zbyly body na 6 jíst. A ještě mu tadyhle něco zbylo. Tak fajn, docela hezká slovní úloha, no a vytvořte další úkoly. No třeba mě napadá, kdyby jedna jízda stála 9 bodů, 10 bodů, no a nebo se, když budete na horách, tak se podívejte. Opravdu zjistěte, kolik stojí jedna jízda, kolik stojí permanentka.